Tohle jsou tři pánové z jedné zajímavé formace Tea Break. Takže co to je Tea Break? Tea Break je spolupráce DJů a hudebníků, zpěváků v takovým víceméně živým jamu na pódiu. A vlastně děláme to už delší dobu. Základ jsem já, DJ Kalt Allen. A muzikanti se přidali spontánně během roku. Chodili jeden po druhým, vyzkoušeli jsme jich několik desítek. Takže přijdou normálně a řeknou, mám tady bubínek, rád bych to zkusil. Víceméně to začalo takhle, samozřejmě i na základě domluvy, ale hodně jako přímo příchod během produkce noční, zapojení se. A... Tak to je dobrý. A vás se teda zeptám, kluci, vy jste vokalisti nebo bubeníci? Bojí. Já jsem prostě vokalista, prostě tak do toho hulákám nějaký ragamuffinový prostě styly jako. A Orange. No. No já jako jsem začínal jako rapper, ale v současné době i zpívám jako normálně. Takže, ale tady se tomu říká MC, že jo, u těch DJů. Takže ptát se na zkoušky prostě zbytečný. Dlouhodobý zkoušení po zkušebnách to nehrozí. Naše zkoušky jsou to hraní, protože to není koncert hodinu a půl, kde máme daný přesně, co budeme hrát. Ale je to vlastně 6-hodinová zkouška na živo. Takže jdete furt. Jdeme furt bez přestávky. Tak schopný třeba si jít na konci, nějak pojmenovat tu jednou pasáž a říct, ta byla super, to bychom mohli příště zkusit, nebo zase s čistým. Určitě, ti muzikanti si to pamatují, jo. A někdy třeba, že základ jsou třeba desky, nějaké rytmické smyčky, tak se i zeptají, jako co to bylo, jako že se jim do toho hrálo dobře. Jo. Takže není zakázaný zahrát už to, co jednou se zahrálo? Zakázaný to není, ale je to vlastně hodně obtížný, jako jo, kdyby jsi řekl, hele, příště tohle musíme sjet. Zase to, co sedmýho, fakt to ne, jako protože třeba i se zamíchají jinak ty desky, DJ zamíchá jiný desky za sebe a vlastně ta nálada celá se stane jinak. Prostě takže ty, i když třeba si pamatuješ to, co jsi dělal, tak to už neuděláš stejně nikdy. Jako. Je tam někdo teda, kdo to jako trošku diriguje, nebo jsou ty lidi, no, máte kliku na ty muzikanty, jsou všichni tak, je to tak cejtěj, že... No, tak... Víš, aby se nestalo teď tom všichni jako opravdu teda... No, to začátku stane někdy, jo, ale ono se to časem... Ale vzhledem k tomu, že my zatím nemáme to technický zázemí, jaký bychom potřebovali, protože ideálně by bylo hrát s naším kmenovým zvukařem, který by mohl dělat i takový overdub, efektování. A všechno měl roztažený na jednotlivý stopy, tak všechno se zbíhá naopak v mým mixáku. Takže zase na druhou stranu je to výhoda v tom, že když se mně opravdu nelíbí nějaký improvizátor, který nám nastoupil víceméně bez vyzvání, protože jsou potom nejhorší, kteří ani neřeknou, kluci, mohli bychom se tady s váma chvíli, ale rovnou se chopím mikrofonu, ale... A tak ty máš dobrý to postavení, že jsi tam vlastně vzadu, takže to je jako... Takže já to můžu vypnout, jako... jeden brankář, který jako... A to se stalo samozřejmě, ale jako... Člověk to musí dělat, protože důležité je poslouchat tu hudbu, co leze ven.
Going for shadow.